samozřejmě přítomní jsou i další zástupci, ať už města, nebo třeba firmy Chetes, kterým v tom okamžiku děkujeme. Já vám přeji krásný dobrý večer. Přeju vám krásný klidný advent, veselé Vánoce a ať si Vánoční první užijete. Řekně na mě, že vám popřát všem dobrý večer nebo krásný podvečer a za chvilku budeme společně zahajovat již tradičně z nejkrásnějších vánočních trhů tady v širokém a úzkém okolí, to znamená na západě Čech. Takže tyto trhy jsou pro nás, pro obyvatele města Chebu a celého okolí, tak si je užijte a užijte si krásný předvánoční čas. Dobrý večer, protože jsem žena, tak přeji všem ženám krásné Vánočky a chutné vánoční cukroví. Vážení Chebané, vážení návštěvníci odjednout. Už za měsíc budeme slavit Vánoce, svátky rodinného štěstí, svátky narození Ježíše Krista. Do té doby nás čeká měsíční nelehké období, ve kterém budeme plnit spoustu povinností, úkolů a připravovat se na sváteční čas. Já bych byl rád a přál bych si, abychom si během toho nelehkého období našli chvilku a vzpomněli si na všechny, se kterými bychom chtěli být, ale bohužel už být nemůžeme. A abychom zbytek času strávili s těmi, se kterými být chceme a stále ještě můžeme. Jednou bychom si mohli vyčítat, že jsme ten čas, který jsme měli k dispozici, promarnili. Za chviličku rozsvítíme náš krásný vánoční strom a celé vánoční trhy. Já tuhletu poctu přenechám někomu, kdo si zaslouží víc než my tady, kteří stojíme. Jsou to koledníci Tři králové sbírky, které budete od začátku roku potkávat po celém Chebu a kteří nezištně vybírají peníze na charitu, z nichž velká část je pak následně investována do různých charitativních projektů okolí našeho města i přímo v něm. Vážení Chebané, přeji vám krásný advent a Vánoce takové, po jakých toužíte. Děkuji. My jsme řekli teď. To byla zkouška teprve. To jsme vás teprve zkoušeli, co? Vánoční trhy pro letošní rok tady ve městě Cheb. A jak říkal pan místostarosta, jedny z nejkrásnějších široko daleko. Já si dovolím říct, že na západě Čech bezkonkurenční. Právě teď považujte za zahájené. Krásně se bavte. Já děkuji dětem z Tří králové sbírky, děkuji zástupcům města. Díky i vy si samozřejmě vánoční trhy moc užijte. Ahoj. Čau, pásem si ještě jednou. Tak a můžeš odvést tu sorti. Dámy a pánové, právě teď přichází Petra Janů. Krásný podvečer vám přeji. Zdá se, že už nám všechno svítí, máte to ozdobeno krásně.
holiday dream. V tom lidském úhlu, bez dobré vůle, nebude pro nás žádný den. Vánoční trhy roku 2017 spolu s vámi zahajovat. Mějte se rádi, o Vánocích nespěchejte a věřte tomu,
že každý den zde na Chebském náměstí se spolu uvidíme a budu pro vás mít připraveno něco chytrého, abychom se všichni společně trošku zasmáli. Mějte se krásně a buďte na sebe hodní.
Tak to byla Karin, skvělé, skvělé. Tak, hezky se Vánoce! Hezký večer, konecný! Šestá hodina. Za tři minuty. Chválete všichni hospodina. To můžete hned. Na chebských vánočních trzích panuje atmosféra rodina. Přišel táta, máma, děti, pes. Do chlíva nám osel vles. Však když uviděl pána ležícího na seně, tak dostal stres. Jakýsi Artur, který slavil svátek dnes. Vypil mnoho vína a to nesnes. A místo doma v peřině usnul u osla na seně. Pro všechny oslavence jedna dobrá rada. Jak popít vína a přitom přespat doma. První sklenku vypij do dna. To je, myslím, rada vhodná. Druhou jenom spola si dej. V třetí kapku nenechej. S poslední, se čtvrtou, jak s první čiň. Tak to dělám já, znalec vín. Krásný večer a dobrou noc.